Jak správně plnit pracovní neschopenku u OSVČ? To je téma dnešní videoperličky. Zdravím vás, ahoj, z Garde klientely. Dneska si totiž řekneme něco o tom, když jste OSVČ a chcete plnit pracovní neschopenku ve svém životním pojištění, co je k tomu potřeba. Protože pracovní neschopenku vám vlastně doktor nevystaví. Co je ale zásadní informace je, jestli si na okresní správě sociálního zabezpečení platíte právě to připojištění k pracovní neschopence nebo ne. Protože pokud si ho platíte, tak tou neschopenku tam musíte nahlásit a potom vám podle toho to pojišťovna naplní. Pokud si to neplatíte, tak je to vlastně úplně jedno. Stalo se totiž nám, že klientka si to nenahlásila na okresní správě sociálního zabezpečení, protože jí to nepřišlo jako podstatný, ale zároveň si to nahlásila na pojišťovně. A pojišťovna jí to nevyplnila právě z tohoto důvodu. Takže shrnutí je, pokud si platíte na okresní správě sociálního zabezpečení připojištění pracovní neschopenky, tak musíte hlásit i tam. Pokud si to neplatíte, tak je to úplně jedno. A moje doporučení, mějte kvalitně nastavený životní pojištění a nemusíte to platit okresní správě. Je to podle mě nerentabilní. Tak zatím, ahoj!